Zdravím všechny zankety a všechny ostatní, co se na toto video dívají. V dnešním videu bych chtěl zodpovědět otázky, které jste mi napsali pod minulé video. A tam jste mě dost překvapili, protože vás tam napsalo strašně moc otázky. A ještě k tomu hodinu po vydání toho videa mi přišlo oznámení, že samotný Jarindela dal odběr na tento kanál. Ve všech mu moc děkuji a tady od toho máte důkaz, jako screenshot. A já to už nebudu dál okecávat a pustíme se do toho. Takže první otázka. Jaký je tvůj nejoblíbenější tank, popřípadě tanky z World of Tanks Blitz? Tak, v poslední době jsem si hodně oblíbil tank SU-130PM, který vidíte tady na obrázku, ale samozřejmě můj nejoblíbenější byl a vždy bude KV2. Tak, a další otázka. Ke kterému kanálu na YouTube se chceš obsahem přiblížit? Jaký lidi odebíráš? Který je tvůj oblíbený jako hudbu posluchač? Takže, obsahem bych se chtěl přiblížit k kanálu Angel, protože ten má hodně dobré a vtipné sestřihy. Potom YouTuberu odebírám asi 116, takže já se ani nespomínám, jaký to jsou. A potom, jakou hudbu poslouchám, tak to můžete slyšet v pozadí a hned vám to dojde. Tak. Další otázka je, máš chuť na sladké rajčátka? No, ani popravdě ne. Radši bych papriku. Tak, další otázka. Na které video jsi nejvíc pyšný? Nejvíc pyšný jsem na video KV2 Epic Moments, protože jsem nedokážu pochopit, jak se mi povedlo během pár bitev nazbírat tolik epických záběrů. Tak, další otázka. Kdy bude další stream? Tak, další stream bude až se k tomu dokopu, protože teď na to nemám moc času, ale určitě někde to se bude. Budeš někdy natáčet horor hry, nebo jenom vod a to jde? Hele, hororovku bych si možná někdy zahrál, ale já to moc nemám rád, takže někdy možná. Jak ses dostal k vodku a vod Blitz? Tak vodko vždycky hrál můj děde a já mu to vždycky strašně záviděl. A vlastně jsem to každý týden hledal na Epturu, jestli to tam už bude. A pak jeden týden přidali World of Tanks Blitz. Je to úplně jakože první týden, kdy existovalo vodko. To už jsem se hned zaregistroval. Takže fakt to už hraju asi 6 let. Kolik je ti let? Je mi 13. No, tak to je pohoda. Jak dlouho strávíš vytvářením videa? Tak to je většinou okolo 2-3 hodin, ale jak jsem strašně línej, tak já na tom pracuji postupně a trvá mi to třeba 2 dny. Co ti dalo motivaci natáčet na YouTube? Tak natáčet na YouTube mi dalo motivaci, když jsme zkoušeli něco natočit s bratáncem přes náš první editační software. To bylo totiž jako, že ono to vypadalo strašně zábavně a my jsme čekali, že do prvního týdne dostaneme 1000 sběratelů, budeme vydělávat money a takhle. Máš nějaký vzor na YouTube? Tak, to jak jsem už říkal, tak asi největší vzor je ten Angel, protože to je fakt skvělý video. Tak, jak jsi přišel na takové jméno? Tak na jméno Krtiček v tanku jsem přišel tak, když jsem si poprvé hrál s Photoshopem a vytvořil jsem Slav Krtečka, který ho mám na profilce na YouTube. A hned mě napadlo, že to sedí jako Krteček v tanku. Jak se jmenuješ? Jmenuji se Adam, příjmení říkat nebudu. Kterou hru považuješ za největší ztrátu z Adobe Flash Player? Rozhodně Fisho. Garandil jsem tam několik let a ono to nakonec smazali předtím, než jsem se vůbec dostal do předposlední lokace, což je docela škoda. Nakreslil bys Krtečka v české armádní uniformě? Tak hned se od toho pustím. Dejte mi chvilinku. Tak, tady to máte. Krteček v české armádní uniformě řídí UAS. Co víc si přát, že jo? Jo, a tady se s vámi prozatím loučím a zatím čus.